Dámy a páni, já vás vítám při Denníku muzikálová herca s Jaromírom Nosekom. Já jsem za slovenskou stranu, Jaromír je za českou stranu. No, hovorím dobrý den. Tak bude, proč jsme tu? Tak my jsme tu, lebo dnes hráme inscenáciu Mílový princ. Kde já hrám takovou homosexuální úlohu a Peter, lebo je empatický člověk, tak si zobral podobný kostým jako já. A iba to hrám, já neznášam jich, lebo jich je málo. Vlastně. V každém případě Jaromír. Dobré, aha, tak asi rozhovor už, dobré. Ano. Ty jsi český herec, který působí v Praha. A my jsme se chceli pre Denník muzikálového herca spýtať, aké byly tvoje začátky? Začátky. Tak já jsem se narodil v roku, kdy tu Sagmanovi toho filmu bylo asi 30. Touhy prchavý jsou, s tím nám do očí žou. Pozdravil slovenských fanúšikov, ktorí sledujú Denník muzikálového herca. Toto je náš obľúbený Sagvan Toffee, doktor Dumdy Dum. Já vás všechny zdravím, tady s kolegou už tady hrajeme několik měsíců. No, já jsem rád, že jsem v takovém pěkném kolektivu, že jsou to malí kluci a jsem pyšný na to, že můžu spolupracovat. Vidíte, čo, on je sice menší, ale o té větší herec. A šikovný je. No, no, no. A všimněte si, on nemá žádné plastiky. Je už mu skoro, táhne mu na 60 a stále vyzerá, ako keby mu bolo 50. Ale ty máš to škoda. Tak to je skrácenú verzi. Boh nevedel, či mám byť žena alebo muž a na poslední chvíľu mi... Tak, a toto už je naša Tereska. Ahoj Tereska. Nezubla si, nehovoril som, nezubla si, tak potom. Tereska Niklová, naša produkčná. Potom je tu ešte Šuhaj, potom Loupežník, ešte taký. A toto je Marie Loupežníček, tak. Vizita. Aha, čau, prvý, my tu robíme making of... To si neurobil toto. On zhasnul. Počkej. Takže tento záber končil, lebo Peťo Fíha, prosím vás pekne, vyhodil zástupky, zástrčky a čoistky. Ty jsi to vypnul? Ne. Počkej. Co jsi říkal? Jo. Tak hovoril. Jo, tyhle to. A máme krátky, ty to osvítíte. To prasklo. To prasklo. Nemám, to nevadí. Tak, už to prasklo. Prasklo svetlo a prasklo aj to, že Peťa, keď má brčkavú priateľkyňu, tak vlastne stejne... Brčkavú! Brčkavú, trčkavú priateľkyňu, tak stejne je vlastne na klky. Kuky. Kluk. Kluky sa vrací. A poďme si teda hop. Šupky, dubky, pucky, mocky, všetko je to v poriadku a brambory do riadku. Čus! Roky nám ubehajú, ale my sa im nepodávame a skočme priamo do protiútoku. Dnes predsvičujeme my dvaja. Že ty sa nemôžeš zastaviť. Už to je, dobrou.